z té dobovosti, to znamená, jsou to 50. leta, nemáme tam nějaký karate, kung fu a podobný bojový styl, který jsou dneska vidět v moderních hrách. Jako, vychází to vlastně z klasického evropského boxu, to znamená direkty, háky, protiútoky. A samozřejmě jako je to street fight, takže se moc nemazíme. Těch končováků máme celou škálu. Normálníma civilama, případně s gangstrama ve městě jsou spíš rychlý, jednoduchý,